Já jsem Petr Bulánek a měl jsem tu čest a vlastně pořád mám podílet se na vývoji frontendu iRozhlasu, což je podle mě v současné době nejrychlejší a nejlepší zpravodajský portál českého internetu. A rád bych se s váma podělil o tom, jak jsme vlastně ten frontend dělali a co tomu předcházelo a podobně. V podstatě na začátku jakéhokoliv projektu trošku většího je rozumný udělat si nějakou analýzu konkurence a trošku se podívat, jak vlastně ten frontend nebo obecně jak to řešení dělá jiný weby podobného ražení. V našem případě jsme se koukali jak do českého internetu, tak i do zahraničí. Koukali jsme na český zpravodajský weby typu iDnes, Novinky, Aktuálně a podobně a zjistili jsme, že to není úplně sláva a že to určitě uděláme lepší. A prostě se nám to úplně nelíbilo. I v dnešní době, jako já tady teda nechci hanit jako ty weby, ale myslím si, že tam je dost prostoru pro zlepšení a doufám, že když by si někdo z jejich vývojářů kouknul na tuto přednášku, takže by to tam třeba sám viděl a zjistil. Koukali jsme i do zahraničí, tam to mnohdy bývalo dost lepší. Zkoumali jste i Seznam zprávy? Seznam zprávy jsem nekoukal. To je škoda. Podívám se. Koukali jsme i do zahraničí, tam to jako v globálu bylo většinou lepší, protože ty velký mediální domy typu jako BBC, CNN a Financial Times mají za sebou takový množství peněz a vývojářů, že tam prostě mají často řešit líp a mnohdy jsme se tam i jako něčím inspirovali a je vhodný koukat jako i do zahraničí, byť to jako třeba není vaše přímá konkurence, tak se tam dozvíte spoustu zajímavých věcí. Na základě té analýzy jsme si vlastně stanovili nějaký cíle. Ono jich bylo těch dalších cílů několik, ale šlo nám hlavně o nějaký jako tři tyhle ty hlavní. Když jsme viděli, že ty weby obecně jsou poměrně pomalý, tak jsme prostě chtěli ten náš udělat fakt rychlej. To byl jako cíl číslo jedna, pak jsme ten web chtěli udělat přístupný. Myslím tím, aby prostě se co nejsnadněji a nejlíp používal jako co nejširšímu penzu lidí, který na ten web budou přistupovat. A jako třetí bod jsme si řekli, že chceme, aby byl řešený moderně. A teď nemyslím jenom, co se týče moderních technologií, ale i různých jako bonusových feature pro toho uživatele, aby prostě ten web využíval rád. iRozhlas jako takový předtím, než jsme vlastně ten web začali dělat, tak jako existoval v podobě toho, že Český rozhlas měl nějaký zpravodajský portál, na který jsme se koukali a nějakým způsobem jsme si změřili nějaké jako údaje, aby jsme mohli říct, jako udělali jsme to fakt rychleji, než to bylo. Tyhle ty čísla, já nevím, jako třeba počet requestů je úplně děsivé, jo, ta velikost té stránky je taky poměrně velká, ale tyhle ty čísla konkrétně jsou pro ten zpravodajský web toho rozhlasu starý, ale velice podobné čísla chodily i z těch jako ostatních zpravodajských serverů českých, nikoli v toho Seznamu, na ten jsem teda nekoukal. Takže to nevím, tam by to třeba bylo lepší. Na základě toho jsme pak přemýšleli nad tím, jako jaký zvolit vhodný nástroje a jak vůbec to jako koncipovat a jaký technologie a podobně. Ten moment my jsme měli hlavní předpoklad toho, že chceme, aby ten web byl snadno udržovatelný a do budoucna jednoduše a snadno rozšiřovatelný, protože už jsme věděli, že jako nějaké featurey se plánují třeba do budoucna a že se na tom bude dál pracovat, tak chtěli jsme, aby to šlo jako co nejlíp a nejsnáš. Co se týče CSS, tak my obecně tady na projektech Supercoderech pracujeme se Stylusem, protože ho máme rádi, přijde nám jako nejlepší a máme tam nějaké featurey svoje, které prostě v jiných preprocesorech úplně nejdou udělat. Ale tady jsme byli limitovaní tím, že vlastně rozhlas jeho ostatní projekty běží na SASu a ty lidi tam jsou na to zvyklí, takže vlastně tady jsme se museli přizpůsobit. Zvolili jsme teda, nebo nezvolili, byl nám zvolen SAS. Přičemž jsme přemýšleli nad architekturou, jak vůbec jako ty CSS-ka psát a máme pozitivní zkušenost s BEMem a řekli jsme si, že na takovýhle projekt se hodí. Používáme tam i jako prvky nějakého funkcionálního stylu, něco, čemu by se dalo říct IT CSS, je to vidět třeba z té struktury těch složek, doufám, že na to vidíte i vzadu. Kdy máme prostě nějaký base, kde jsou nějaký základní proměnné, mixiny, extendy a podobné věci. Máme nějakou složku s komponentama, typu třeba nějakého výpisu článku, detailu článku a podobně. Pak máme nějaký core, kde
vlastně sídlejí nějaký menší komponenty typu buttonu, typu nějakého inputu a takovéhle věci, ze kterých vlastně pak skládáme ty větší komponenty, které jsou v těch components. Pak máme nějaký CSS pro layout, printový styly a to je jako nějaký základ. Pak jsme přemýšleli i nad JavaScriptem. V dnešní době jako určitě věřím, že většina z vás jako má zkušenost s S6. My jsme ji zvolili pro ten projekt taky, protože prostě ta syntaxe je square. Byť teda samozřejmě tam pořád, pokud chcete podporovat nějaký jako starší prohlíče, potřebujete tu kompilaci do toho staršího kódu. My jsme zvolili Webpack na tenhle ten nástroj, jako tenhle ten nástroj. A to i z důvodu toho, že má nějaké pokročilé věci, kterých jsme chtěli využít, typu třeba ten tree shaking nebo code splitting. Což vlastně znamená, že Webpack je schopný ve chvíli, kdy importujete nějaký kód a pak ho dál jako nepoužijete nebo s ním nepracujete, tak on je schopný to zanalyzovat a říct, hele, ty to tady nepoužíváš, tak já ti to do toho produkčního bundlu prostě nedám. A když už jsme zvolili tu S6, tak jsme obecně na projektech používáme jQuery. Myslím si, že každý s ním má nějakou zkušenost a věřím tomu, že spousta z vás ho používá taky a věřím i tomu, že spousta z vás ho používá ve stylu, že ho používá z desetiny, protože tam používáte prostě jenom manipulaci s doménem, používáte maximálně nějaký jako drobné animace a takové blbosti, ale ve finále jako teďka zjistíte, že vlastně to jQuery není tolik potřeba. My jsme říkali, že pokud chceme jako ten web mít opravdu rychlej, tak budeme rádi, že ušetříme každý kilobyte a ty jQuery tam nedáme. Takže my jsme se rozhodli tou cestou, že ho tam nedáme. A pokud byste uvažovali nad tím, jako jQuery opustit, tak doporučuji web youmightnotneedjQuery.com, kde jako najdete velký množství funkcí, které používáte v jQuery, přepsaný do vanilla JavaScriptu a jste schopný to vlastně okamžitě jako použít. Jo. Tady je třeba typická ukázka add class, has class, věci, které se používají jako dnes a denně. Můžete si vytvořit takovýhle helper funkce a používat to. Jako doporučuju to. A další část, kterou jsme řešili, tak je HTML-ko, protože ano. No, jo, klidně. Jako, bude diskuze, bylo by lepší, kdyby to bylo až do diskuze, ale... Jo, jenom, jestli ale... svoj na chvilku vrátíte předchozí slide. Mm-hmm. A třeba tenhle ten kód by se měl úplně perfektně nahradit polyfilem. Uvažoval jste tuhle tu možnost? Polyfilem... Polyfilem na classes, jo, protože ty se nazutáš... Že... Jasně, jasně. V tom projektu používáme Polyfill.io, nebo jestli vám to něco říká, je to služba od Financial Times, která vlastně zjistí ten prohlížeč a podle toho servíruje ty polyfily. Vím, že to jde určitě, ale my jsme si to vlastně jako takhle udělali do těch nějakých helper funkcí, aby jsme to používali de facto jako podobně jako jQuery, myslím z hlediska nějakého názvosloví. Jo, že nemusím psát složitě element classness add, jo, ale můžu... Jako o to mě nejde, mně spíš jde o to, že tam jakoby testujete, jestli ten class list ten element umí, ten polyfill vám ho tam automaticky dodá. Jasně, chápu, jo. No, že tam ten regex potom už není zbytečný jo, potřeba. Jo, jo, jo. No takhle to. Jo, asi jo, jenom, asi jo, jasně. Vyní to písky, ale dá se. HTML-ko. I v HTML-ku chci využívat nějakých jako funkčních věcí, na které jsem zvyklý třeba z toho preprocesoru v CSS-ku. Typu prostě chci tam nějaký cykly, chci mít nějaký ify podmínky, chci používat importy, inkludy, nějaký custom makra a takové věci. V klasickém HTML-ku nemám jak to udělat, mohl bych použít nějaký jade nebo něco takového, ale my jsme si navykli a používáme templateovací systém Nunchucks, který je teda původně jako pro JavaScript, ale vzhledem k tomu, že náš stack běží na Galpu a kompilujeme tam vlastně všechno možné, tak lze i ty nunchuckový templatey kompilovat do jako klasického HTMLka, kdy vidím normálně prostě už hotovou šablonu a můžu využívat těch skvělých věcí, jako třeba typická tady ukázka ikonek. Jo? Mám nějaký makro na ikonky, jenom zavolám ikon SVG s nějakým názvem té ikonky a ono mi to tam vyhodí tenhle ten kód a nemusím to vůbec nějak řešit. Zpřehledňuje mi to HTMLko a usnadňuje mi to práci jako v mnoha věcech. A když jsem mluvil o ikonkách, tak co se týče ikonek, tak jsme řekli, že jako půjdeme moderní cestou a prostě použijeme SVGčko.
i z hlediska toho, jaký jsme měli na začátku stanovený podpory pro prohlížeče, tak nám to dávalo smysl. Ani jsme nemuseli řešit nějaký fallbacky na PNGčka, protože prostě bereme to tak, že ty ikonky nejsou na tom webu úplně to stěžení a když si to někdo otevře v iOS 8, tak ho prostě tam tu ikonku neuvidí. V případě, kdyby jako ta ikonka měla nějakou nosnou informaci, tak tam máme nějaký fallback textový zástupný, že tam něco je. A používáme teda SVG Sprite, je to super v tom, že se to jednoduše styluje, můžeme používat i jako vícebarevné ikonky, což je výhoda oproti ikonkám ve fontu. A hlavně u ikonek ve fontu jsme měli i tu zkušenost negativní toho rázu, že ne vždy na všech prohlížečích se to vykreslovalo ostře. Tyhle ty SVGčkový sprite jako v tom jsou lepší, že opravdu tam máte jistotu toho, že tak jak ta ikonka vypadá v tom ilustrátoru nebo sketchi, tak tak většinou vypadá na tom webu. A co bych rád jako vyzdvihnul a doporučil vám používat SVG Optimizer, je to jako super nástroj, který se dá buď stáhnout ve formě pluginu rovnou třeba do Sketche, nebo i ve formě pluginu do Atomu, myslím si, že to bude i třeba do Sublime, do podobných IDček. Tady třeba to není zase tak úplně znatelný, tohle je nějaká ikonka Twitteru stáhnutá z Wikipedie, kdy ten původní soubor má 1,2 kB a po prohnání přes ten optimizer má de facto o třetinu méně. Možná se zdá, že to jako není moc, ale já si myslím, že je to dost, jako ve větším množství ikonek. A hlavně občas jsem se setkal s tím, že jsem jako dostal grafický podklad od designéra, nějaký ikonky, kde to bylo tak jako vevnitř šíleně vytvořený, že ta výsledná ikonka měla třeba klidně 10 kB. A tímhle s tím je člověk, když si s tím trošku pohraje třeba v tom sketchi, tak je schopný to stáhnout opravdu jako na desetinu kolikrát. K těm našim stanoveným cílům. Mluvil jsem o rychlosti. V prvé řadě jsme si řekli, že prostě budeme využívat lazy loadingu. Lazy loading obrázku bereme jako základ. V našem konkrétním případě jsme využili pluginu javascriptového InView, který vám je schopný jako říct, kdy se vám něco blíží nebo kdy vstupuje do viewportu, můžete si tam stanovit nějaký offset, který byl v tomhle tom našem případě poměrně dost stěžejný, protože za prvý nechcete, aby člověk, který se nikam nedoskroluje, jako abyste mu zbytečně stahovali data, který vlastně on třeba ve finále ani neuvidí. A zas nechcete, aby se stávala druhá situace, kdy člověk scrolluje a najednou vidí jako všude ten loader a vlastně strašně dlouho musí čekat, až se mu tam něco načte. Jo? Takže je vhodný se nad tím projektem sednout a vždycky vymyslet nějaký balanc, kdy zhruba už se vám to jako načítá dobře, vyzkoušet si třeba různý jako rychlosti připojení a tak podobně. Nám z toho vyšlo, že zhruba nějakých 600 pixelů pod foldem nebo pod tím viditelným viewportem my načítáme další obrázky. A de facto tím laser loadingem obrázku my řešíme i nějaký jako různý obrázky na různých zařízeních, de facto nějaký jako pseudo SRC set jsme si vyrobili, kdy já tady mám nějaký element, kdy mám v data atributu jako vyhozený URL adresy obrázků, vedle toho mám reálný rozměr toho obrázku, to mi vlastně generuje backend, a ten obrázek má nějaký placeholder, má nějaký rozměry, nějaký poměr stran. Ale ten poměr stran se třeba na mobilu může jako lišit oproti tomu, co vidím na desktopu. Že? A já bych tam chtěl tím pádem jiný obrázek. A zase nechci, když mám malý prostor pro obrázek, tam stahovat nějaký zbytečně velký. Takže ten náš skript vlastně řeší to, že si zjistí aktuální rozměr té plochy, do které se ten obrázek má vykreslit, jeho poměr, a vybere z toho setu ten nejvhodnější, který se tam v ten daný moment hodí, a ten mu vlastně stáhne. Plus je tam nějaký fallback, aspoň nějakého obrázku ve chvíli, kdy člověk nemá zapnutý vlastně. Když už lazy loadujeme obrázky, tak jsme si říkali, jako, co by se ještě tak dalo lazy loadovat a vlastně ten web jako tím urychlit. A zjistili jsme, že weby mají jako spoustu skriptů, které reálně jsou použitý třeba jenom na jedné, dvou stránkách a na zbytku toho se vám to tam tahá vlastně zbytečně. Takže jsme si napsali nějaký jako zase helper funkce, který nám jsou schopný načíst jako script on demand ve chvíli, kdy já zjistím, že na stránce je nějaký element, který vyžaduje prostě mapu od Google, tak až v ten moment já mu stáhnu ten script. Jo. Zase pro uživatele se tenhle moment zrychlí, protože prostě ten script se nenačítá. A
nenačítá se hlavně zbytečně ve chvíli, kdy není potřeba. Dá se to teda dělat s YouTube apičkem, dá se to dělat s Google mapama, v podstatě s jakýmkoliv skriptem, se kterým na tom lidi pracujete. Dalo by se takhle řešit i nějaké jako reklamní bloky a takovéhle věci. A další bod, který jsme řešili teda, nebo který jsme si vyklili jako cíl, byla přístupnost. A jak jsem na začátku mluvil o tom, jak jsme si dělali analýzu té konkurence, tak jako úplně největší peklo, co jsme na těch webech jako shledali, byly vždycky galerie. Já nevím, jestli vy jako koukáte občas na nějaké galerie na zpravodajských portálech, ale to je fakt hrozný. Jako člověk z mýho pohledu jako opravdu nechce, aby každý obrázek mu šel reloadem. Obzvlášť ve chvíli, kdy nahoře má obrovský banner s reklamou, a vlastně než se mu vůbec ten obrázek načte, tak mu to celý šestkrát poskočí a je to fakt jako strašně pain to používat. A hlavně uživatel chce na mobil používat swipe a zoom dvěma prsty. Moji zpravodajských serverů na pageu zprodávají... Já vím, já to tady mám napsaný, řekl jsem to, že imprese až na prvním místě, ale i to jde řešit, že jo. Když už ta galerie nějakým způsobem využívá JavaScript, tak já můžu ty imprese jako dělat vlastně v tom JavaScriptu, že jo? Já ve chvíli, kdy mi ta fotka každá mi sedí na svojí vlastní URL adrese, takže já reálně se k ní jako dostanu i jinak než z té galerie a reálně při přechodu v tou galerii já jsem schopný jako pouštět si tam i nějaký kód, který mi dělá vlastně ty imprese. Takže tohle to se dá všechno vyřešit a ve chvíli, kdy člověk nemá puštěný JavaScript, tak zase tam ten fallback toho, že ty odkazy normálně fungují jako odkazy a má tam vlastně ten reload, že jo? Takže jo, je to ono a je to, kdyby se nad tím ty vývojáři jako zamysleli, tak zjistí, že to vlastně jde řešit a jde to řešit velice jako jednoduše. Další věc, co se týče přístupnosti, kterou jako bereme trošku jako základ a hlavně od té doby, co jsme tady měli školení od kluků z Blind Friendly, tak to jako tlačíme ještě víc, jsou věci ohledně HTML5 a WireArea a mikrodat. Jde o to, že my jsme k HTML5 se stavili trošku skepticky, brali jsme to jako, že to není moc potřeba, ale teďka jsme viděli, že v dnešní době už ty čtečky a odečítače jsou jako natolik dobrý, že oni na základě těch semantických významů těch značek jsou schopni tomu uživateli jako říct mnohem víc, než jenom tady je nějaký obsah. Jo? Oni jsou schopni říct, tohle je navigace, jsou mu schopni říct, tohle je nějaký článek a podobně. A když jako ty značky použijete a nemáte všude divy, tak je to fajn, ten uživatel to ocení. WireArea atributů, jejich jako nepřeberný kvantum. Myslím si, že ne všechny má smysl používat na webech. Je asi potřeba se vždycky podívat, co jako chcete uživateli sdělit a na základě toho rozhodnout, ale určitě doporučuji a myslím si, že by neměly být opomenutý area labeled by, kdy vlastně nějakému bloku kódu dáváte vlastně nějaký nadpis nebo říkáte, tohle to je něco. A třeba area control, ve chvíli, kdy třeba máte nějaký taby nebo něco takového, tak vy vlastně jste schopni říct, tenhle ten odkaz otvírá tenhle ten tab a podobně. A co se týče mikrodat, tak Google má poměrně obsáhlou jako dokumentaci ke všem možným druhům mikrodat, ale v našem prostředí, kdy Google jako český pracuje s datama trošku jinak, než s mikrodatama, než třeba americký, kde toho většinou bývá jako k dispozici víc, tak u nás toho tolik není a z toho, co Google nabízí, tak jsme shledali, že jako je fajn tam mít nějaký search box, označování těch artiklů, ať už je máte v klasickém HTMLku nebo třeba v AMP verzi, kdy to pak jde ještě jako označovat líp a zobrazuje se to v tom vyhledávání zajímavěji, a nebo třeba drobečkou navigaci. Tohle jsou jako za nás tři věci, které asi na některém typu projektu má smysl mít. A my konkrétně jsme to řešili jako pomocí nějakého externího JSONu. Je to velice volná metoda. Z téhle sekce teda bych vám chtěl jako říct, že pokud jste všechno, co jsem teďka říkal, znali, tak to fakt používejte, vyplatí se to. A pokud jste to neznali, tak se to naučte a používejte to. A má to fakt smysl, uživatelé to ocení. Tohle je jeden z tweetů, který nám přišel jako pár dní potom, co se ten web spustil od člověka, který má nějaké zrakové postižení a ten web vlastně má možnost poznat jenom díky tomu, jak jsme ho udělali přístupné a pochvaloval to, že je přístupné a že se mu dobře ovládá. Takže opravdu jako nějaký lidi to využívat budou. A
Další věc, kterou jsme brali trošku jako výzvu a se kterou jsme se museli popasovat, bylo to, že v desktopových náhledech my jsme měli několik, nebo v desktopových návrzích jsme měli několik typů takzvaných otvíráků, což jsou vlastně ty úvodní hlavní články, ať už na homepage nebo rubriky, kdy prostě jednou to byl fullscreenový obrázek s nadpisem nahoře, jednou to byl nějaký menší obrázek s nadpisem vpravo s nějakýma perexama, s nějakýma anotacima a podobně. A těch variant bylo dohromady asi 5. Ale zároveň jsme měli požadavek, že jako všechny tyhle ty varianty na mobilu musí vypadat stejně. Jo. A chtěli jsme nějakým způsobem co nejvíc unifikovat HTML-ko, aby se v tom jako jednoduše orientovalo, aby to nebyl strašný bastl. Tenhle moment já doporučuji, když se před nějakou jakouhle výzvou ocitnete, si ty designy vytisknout, opravdu jako reálně na papír, rozhodit si to po stole, vzít si kolegu nebo dva a zkusit to jako vymyslet. Fakt vám to ve finále ušetří strašného času, když to vymyslíte předem, než když se s tím jako páráte při té samotné implementaci a 8x to přepisujete. Jo? Vymyslet si ten koncept, opravdu je to fajn. A co se týče toho moderního řešení, tak tímhle s tím jsme úplně nemysleli to, že jako budeme moderně minifikovat CSS-ka, to, že budeme prostě komprimovat obrázky, ale spíš to, že chceme jako dát tomu webu trošku zase jako něco navíc, aby třeba některým lidem se líp používal. A jedna z věcí, před kterou jsme stáli, byl to trošku oříšek pro nás, bylo to, že když mám jako responsivní web a nemám jeho variantu klasický mobilu jako nakódovanou zvlášť, separé, tak jak já tomu uživateli na mobilu jsem schopný jako naservírovat desktopový vidění toho mobilu, když on se ho vyžádá. Jo? Moc nejsem, protože jako mám jednoho HTML-ko a nemůžu to nějak přepínat. Navíc my jsme byli limitovaní tím, že máme ještě jenom jednu serverovou cache, takže jsme to ani tím jako dvojím HTML-kem řešit nemohli. Paradoxně jednoduché řešení. Vy jste schopni jako JavaScriptem přepsat metaviewport, nastavit mu nějaký pevný rozměr a ten web se opravdu bude chovat na základě toho rozměru, který vy mu jako dáte. A chytne si ty media queries, který potřebuje. Takže i na tom 320-pixelovém iPhoneu je člověk schopný si otevřít jako plnohodnotný web. A pak samozřejmě jako věc, že si potřebuje ten mobil to zapamatovat, aby jsme toho uživatele neobtěžovali tím, že on když přejde na další stránku, tak zase to má jako mobilní. K tomu jsme využili cookie. Cookie jsme využili i dalším věcem. A máme tam nějakou inverzní verzi, máme tam nějakou textovou verzi bez obrázku, případně to lze i kombinovat. A tohle je zase řešený tím, že my v CSS-ku máme deklarace pro všechno tohle, vlastně navíc, dalo by se říct. Je tam prostě jiná barevnost pod nějakou třídou, kterou my přidáme na body nebo na nějaký klíčový element a celý to jako přestylujeme. Je fakt, že jako třeba ne každý to využívá a že si můžete říct, že jako posíláme nějaký kilobajty dat navíc, je to fakt jako málo. Jo? Těch pravidel není moc, navíc když je to jako gezipnutý, tak to opravdu jako skoro nic nezabere. A to řešení je velice jednoduché zase. Zase to jenom zapamatuje medobukiny a prostě ve chvíli, kdy ten člověk přechází na jinou stránku, tak už mu to neproblíká a vidí tam furt tohle stav. No. Ještě jednu feature jsme tam měli a to je nějaký zoom písma. Zase jenom prostě, jo, tam je podstatný to mít všechny ty věci, které chcete zoomovat v REM jednotkách, jo. Nemáme to u všech textů, protože jako u některých textů to nemá smysl, hlavně by to rozkopalo ten layout a mohlo by to jako mít nějaký konotace, že by se tam něco rozpadlo. Takže v REMkách máme jenom texty, které chceme, aby byly zoomovatelné a pak zase jenom přidáním prostě nějaký třídy nebo zvětšením toho, těch root pixelů na tom HTML tagu, tak jsme schopni docílit toho, že se nám zmenšuje zvětšuje text. Jednoduše. A poslední věc, kterou jsme řešili, kterou zatím jako nemáme implementovanou, ale vlastně do budoucna se to podaří, byla nějaká offline verze, kdy my jsme měli myšlenku toho, že když člověk přijde na ten web, tak se mu na pozadí stáhnou navíc nějaký články. Nevím, kolik přesně vychází jako na iRozhlase denně, článku, ale věřím, že jich bude třeba něco kolem 20, možná víc. A to my jsme schopni teoreticky jako celý zakešovat v té první návštěvě toho člověka. A
pak ve chvíli, kdy mu vypadne připojení, tak jsme schopni mu jako servírovat nějakou zástupnou stránku, která mu řekne, hele, vypadlo ti připojení, ale my jsme tady pro tebe připravili tohle, tohle a tohle a můžeš si to zatím číst, než ti to zase naskočí. A vzhledem k tomu, že nekešujeme žádný obrázky ani jako žádný data navíc, ale čistě jenom ten text, tak je to opět jenom pár kilobajtů, který jako ve finále ale mají obrovský plus pro toho člověka, který o to připojení přijde, může si dát číst, že neodejde z toho našeho. A s tím to má ještě jednu výhodu toho, že když my kešujeme nějaký ty asety, tak to procházení tím webem obecně je jako pocitově rychlejší, protože se máme třeba zakešovaný prostě fonty a neděje se nám, že by nám jako problikával font, když procházíme mezi stránkama a podobně. A jak řešili jsme, jak to udělat, že? Tak v dnešní době si člověk řekne service workers, tak to je asi taková technologie jako zhruba na to, ale když se podíváte na Kena Use, tak zjistíte, že na náš use case to úplně nenapasujeme, protože ty červený políčka jsou v iOS Safari a Android browser. Že? A my jsme jako spíš než ty service workery, který jako jsou asi budoucnost, ale prostě zatím nejsou podporovaný. A ve finále to funguje tak, že máte nějaký upcache manifest, obyčejný textový soubor, do kterého si definujete, co chcete kešovat. Tady mám nějaký, že tady chci kešovat favikonku, styly, JavaScript, ikonky obecně, tady chci kešovat fonty. Jo. A pak tohle se všechno bude kešovat. A pak tady mám nějaký fallback, který říká, když mi člověk přistoupí na nějakou adresu a nemá internet, tak mu naservíruju tohleto. Takže jsou to vlastně taky věci, které se zakešujou a jsou jako servírovaný ve chvíli, kdy to připojení není k dispozici. Takže my třeba tady máme, že ve chvíli, kdy nám nejedou obrázky, nebo nemáme připojení, tak všude, kde jsou obrázky, tak dáme nějaký obrázek jako seš offline, jo? Aby se to vůbec nesnažilo furt jako připojovat a tak. A hlavně, prostě, když mu nefunguje nějaká ta stránka, tak my mu tam hodíme ten náš rozcestník s těma offline stránkama, který mu budou fungovat. Před spuštěním jsme byli takový trošku jako v očekávání, že přece jenom je to větší projekt a hlavně ten dosah je poměrně značný. Na těch lidí tam asi jako se očekává, že bude chodit hodně, tak jsme byli lehce nervózní z toho, co se nám tam jako vysype hnedka druhý den. A byli jsme velice příjemně překvapení, protože ty ohlasy byly jako v 99% prostě pozitivní. Ty lidi si chválili to, že ten web je rychlej, což my jsme jako chtěli, to byl náš cíl. Prostě jako obecně pozitivní ohlas. Samozřejmě postupem času nám přišlo i pár jako komentářů, že někde něco nefungovalo, že jsme něco opomenuli a podobně, ale z těch chyb jsme se snažili poučit. Vyjmenuju jich pár. Bacha na overscroll na iOS. Předpokládám, že to znáte, když máte nějaký fixní prvek na webu a snažíte se scrollovat dolů nahoru a už není kam, tak to iOS dělá takový ten jakože jak se to natáhne a ten fixní prvek ale furt zůstává na místě, takže to vypadá fakt hnusně. Takže tohle je potřeba ve chvíli, kdy tam máte nějaký fixní věci, tak to ošetřit, bacha na to. A další věc, tím jsme se trošku naběhli, máme nějaký normalize, jako lehce svůj upravený, kde máme vypnutý outline na focus. A chtěli jsme, aby ten web byl přístupný a najednou jako nešel používat z klávesnice. Prostě jsme na to zapomněli. Jo. Plně z toho poučení, když vypnete jako fokus, když vypnete outline na fokus, tak to musíte něčím nahradit, protože ty lidi, kteří to z té klávesnice používají, jako jsou a nebude jich úplně málo. A když jako neví, kde ten člověk je, tak to z té klávesnice používat nemůže. A další věc, na kterou si dávejte pozor, je Facebook browser. A v dnešní době, kdy na Facebooku je v podstatě každej, posílají se tam jako tisíce a miliony zpráv jako denně a lidi si posílají odkazy a ve chvíli, když to otevřete z toho Facebooku nebo i ze zdi, tak se vám to většinou otevře v tom Facebook browseru. Což třeba na iOS je postavený jako jádrem Safari, ale stejně to má nějaký své specifika a chová se to v některých momentech dost divně. A narazili jsme tam na pár věcí, jako třeba to testovat. Jako neřeknu vám k tomu nic lepšího, než jako testujte asi i Facebook browser. A co je ale ještě větší bazmek je Opera Mini. Když nám přišel tenhle ten screen, tak jsme se jako fakt zděsili, jak je možný, že ten web vypadá jako takhle hnusně. Nejdřív jsme si mysleli, že prostě se nám jako nějak zatoulala půlka stylů někde cestou a prostě se to nenačetlo. Ale když jsme si konečně ten prohlížeč jako taky nainstalovali, tak jsme zjistili, že se to děje i nám.
A... Ale vtipný na tom je, že se to jako nedělo všem uživatelům Operaminy. Vymyslet, jako čím to je, trvalo docela dlouho, ale v některých instalacích Operaminy v nastavení je nějaký jako jednosloupcový layout, který někdy je defaultně zaškrtnutý a někdy není. A když je zaškrtnutý, tak se to chová takhle. Řešení je velice jednoduchý. Myslím si, že kdybyste se k tomuhle dostali, jak se nám teďka usnadilo jako hodně času bádání. Stačí při deklaraci jako stylopisu do té sekce média, pardon, do té sekce média přidat tohle klíčový slůvko handheld a tím je to vyřešený. A v ten moment jako ty CSS se načtou úplně normálně, ten web vypadá relativně normálně. Tohle jako si doporučuji někam zapsat, protože tohle je opravdu... A další věc, na který jsme si docela vylámali zuby, byl Flexbox. V dnešní době ten Flexbox jako je hodně tlačený a my ho používáme, máme ho rádi, ale po tomhle tom projektu víme, že s ním musíme jako pracovat velice opatrně. Protože on sám o sobě má jako několik polofunkčních a v různých prohlížečích různě funkčních typů syntaxí, který navíc mají jako napříč prohlížečema enormní množství bugů. Na téhle stránce, na GitHubu, je asi většina, možná všechny ty bugy jako nějakým způsobem popsaný, kolikrát je tam i naznačený řešení, nebo co se s tím vlastně dá dělat. Takže zase doporučuji tuhle stránku se záložkovat, pokud jako děláte web s Flexbox. Vypsal jsem tady jenom tři takové věci, které se nás přímo týkaly na tom projektu. Bacha, že Flex 0.1 auto, ačkoliv má být, tak IE10 není defaultní hodnotou. Takže ve chvíli, kdy na to spolíháte, tak sám to může vymstít. Takže asi fajn si vždycky, když si deklarujete jako něco display flex, tak childům prostě tohleto ručně nastavit, nebo si na to udělat nějakou mixinu a pak to nemusíte řešit, pak se nemusíte divit tomu, proč prostě někde něco se vám jako zmenšuje a něco někde zvětšuje a naopak. A další věc, která jsme nenašli, že by byla někde dokumentovaná, byť jako pár lidí se na to různě po forech stěžovalo, tak na starších Androidech, nevím teďka přesně v jaký verzi, ale je to něco kolem 4, možná před 4. 4.2, myslím si, že to je něco takového. Tak ač by tam měl záporný order normálně fungovat, tak tam úplně nefunguje, respektive ono vám to, jak si ten prvek jako přesune na začátek, nebo před ty prvky s tím vyšším orderem, ale způsobí to i to, že ten prvek jako celý kolapsne do sebe, má nulovou výšku a všechno, co je pod ním, tak teče přes ní. Super. Taky vymyslet čím to jako je, chvilku trvalo. A poslední věc, se kterou jsme se setkali, tak Flex 1.1.0, nebo obecně jakákoliv deklarace Flexu, kdy Flex Basis máte bez jednotky, tak je jako IE10 a 11 jako globálu úplně celá ignorovaná a zahozená. Takže ne, že by to jako Flex Basis nastavilo blbě, ale ono to ignoruje i ten Flex Grow a Flex Shake. Jo, takže na tohle opravdu je bacha. A může se vám to stát úplně omylem, vy tam chcete napsat jako 0 pixelů, jenom jako víte, že je lepší ušetřit jako dva znaky tím, že to tam nedáte a tady se to vymyslí. A co z toho plyne za poučení? Určitě používejte autoprefixer, vyřeší to spoustu těch jako problémů za vás, hlavně s tou různou syntaxí, vy si můžete vydefinovat, který prohlížeče chcete a který nechcete a podle toho se to jako vygeneruje a hodně testujte. Ten Flex je opravdu potřeba testovat. My jsme mluvili o tom, že jsme chtěli, aby ten web byl rychlejší, tak jsme si, aby jsme to mohli jako papírově říct, že ho opravdu máme rychlejší, než byl původně, nebo obecně než ty weby, tak jsme si říkali, že teda uděláme nějaké testování té rychlosti jako později. Ty čísla v závorce jsou ty původní, toho původního webu. Takže je tam vidět jako znatelný jako snížení třeba počtu toho requestu jako hodně a tak. Jo. Jako je to prostě třeba na tom 2Gčku, když já jsem už jenom vůbec to testovat na 2Gčku, jako když vy tam máte sadu nějakých 9 testů, aby jste z toho udělali nějaký medián, tak jako čekat na každý test 90 sekund je fakt jako peklo. A to je ta textová verze nebo i ta s obrázkama? Tohle je i s obrázkama, ale samozřejmě tam nejsou do deep page size nejsou všechny obrázky, které jsou dole, že? Protože ty se ti načtou později. Takže samozřejmě, když si
načteš stránku a pak si celou proskroluješ, tak ta size bude větší a i ten počet requestů bude větší. Ale tohle je vlastně to, co tě zajímá v prvopočátku, protože to chceš, aby ten uživatel co nejdřív viděl text. Jo, jsou tam furt nějaký prostory pro zlepšení, co tam jako je vidět i z těch čísel, ale ten web se načítá na tom někdy. Takže jako splnili jsme ty cíle. No, z toho předchozího slajdu je vidět, že asi tu rychlost jsme splnili. Tu přístupnost, vzhledem k tomu, že nám lidi na Twitteru psali, že ten web je jako přístupný a dá se používat i když jste slepí, tak asi taky. A to moderní řešení objektivně si myslíme, že taky, že jsme tomu jako něco dodali. To je všechno, děkuji za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak ještě pak bude prostor.